Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Babe a dnes vás provedu Red Facem. Určitě jste to zaregistrovali, že Red Face asi nejspíš končí. Nedivím se. Asi nemají už rozpočet na to. Jdeme se na to podívat, mám tady nějaký videa. Uvidíme, co z toho vyleze. Ale moje poslední oficiální vyjádření k organizaci Red Face. Proč jsem skončil u organizace Red Face je úplně jednoduchý. Pochopil jsem, že tam moje úloha a moje cesta končí. Moje úloha totiž byla domlouvat z romský komunity, kvalitní. Okej, okay. Hele, já jsem tohle ještě neviděl, já jsem se to nechoval pro vás, ale kámo, když si tam nechají dát na Red Face 2, samozřejmě na tu velkou tiskovku nějakého promotéra nebo prostě nějakého moderátora. Jak hned skončí? Teď to je přece už jenom to divný, ne? Teď si vím, teď, kdyby třeba Fleshy 1, 2 byl třeba Lesy a potom tam nebyl. A řekl si, hele, tyhle prostě už to tady u mě končí a spoustu lidí by si říkalo, hele, proč tam končí? To je to samý tady, tak jako tam dají nějakou tvář, která má trošičku prezentovat Red Face. Což mimo jiné bylo teda extrémně špatný. A teď on jakože skončí svoji úlohu už jako vyčerpal. Co? Nedává mi to smysl, spíš za všem hledej peníze, je to tak. Sportovce, fightery a nějaký celebrity show. Celebrity show. Myslím si, že jsem to ze 40% splnil, díky. Jak ze 40%? Co, když je to furt stopuju? Jak si vůbec může dávat takovýhle ekvivalent tyhle 40%? Řekl, že to co? Kámo, ty když končíš u toho, tak prostě musíš odvíst tu největší práci těch 100% a ne jakože, ale kámo, dělal jsem 40% své práce, ty vole, ale prostě na to jebu, protože už jsem to splnil. Tady jenom vidíte tu kvalitu toho Red Face. Extrémní kategorie, co nezná mezí. Fakt, říkejte si, co chcete, ale je to utrpení a doufám, že to skončí celý, sorry. Nikovi Benzovi, který ukáže jak show, tak nějaký kvalitní sportovní výkon, takže Nikovi určitě fandím a doufám, že ten zápas doručí, takže určitě běžte podpořit. Zápas doručí? 12. Co to je, nějaký poštovní holub nebo co ty vole? Do Unip Areny, anebo si zakupte na něj pay-per-view. Okay. A ještě chci říct, že proti organizaci Red Face vůbec nic nemám. Nic nemá. Dobře. Jakože hele kámo, já ti nevěřím ani slovo, protože tady si se mi akorát jenom zdá, že prostě spíš došel asi budget na tohohle týpka, že už asi si to Freescoot bude ty vole moderovat sám, protože já si to jinak nedokážu představit, protože tady týpek řekl, že odvedl naplno svou práci, což teda potom řekl, že udělal práci asi na 40%, což tomu absolutně nechápu. A najednou teď končí a nic proti Red Face nemá. Takže podle mýho, jestli si to Freescoot bude moderovat sám. Těžko říct jako jo, tady je nejhorší to, že je mi to úplně jedno, tady mě to ani nenas**a, ani z toho nemám dobrý pocit, je mi to prostě absolutně jedno kámo, ty si to totiž absolutně nezvládnul, já bych to teda nezvládnul líp, ok, protože já nejsem moderátor, ale když už kurva si tam dává nějakého moderátora, tak to za něco stojí, ne, když to chce prezentovat, takže absolutně jsem stajetně v pohodě. Tak a máme tady Freescoota, který nám k tomu chce něco říct, je vidět, že je trošičku asi možná z toho zhrzenej, nas**nej, nevím, uvidíme. Je nám líto, ale. Celým Red Face mají tak otřesný audio. Proč slyším jenom z levýho ucha prostě jak mluvíš kámo? Toto neumějí natočit ty vole normálně? V roce 2023, skoro v roce 2024 si neumějí natočit normální video? Normálně zase chytám z tohle akorát ty vole rage. Ale musíme vám oznámit, že iránský Hulk bohužel se znovu nedostane do Prahy. Jak již víte, tak jsme se snažili. Znovu nedostane do Prahy. Jasně, takže měl tam dojet na tu tiskovku, nedorazil. To víme. Proč takováhle fejková organizace Red Face si vůbec zve nějakýho fightera z Iránu? Český a slovenský republice máš tolik no-brainu, tolik ty vole dutej hlav. Ty si prostě řekneš, hej kámo, prostě, ale napadlo mě hoši, co kdy jsem za nějakého fightera z Iránu? To není jakože lidi, aby to bylo zajímavý. Teď co nikoho nezajímá, ne? Mě to teda nezajímá. Ale těsně před odletem prý Hulk utrpěl nějaké zranění. Jsme se snažili dostat lékařské potvrzení od něj jak pro naše fanoušky. Extrémně mě s**e, že to slyším jenom z jedné strany. Celou tou diskovkou byly problémy se zvukem. Probíhal tam tyhle extrémní tyhle kolaps tyhle zvukařů. A týpek ještě dropne normálně video, kde slyším prostě jenom z levé strany. Tak to je hodně nice ty vole. To je poslední hřebíček do rakve. Tak i proto, aby jsme dokázali dostat veškeré výdaje, co se týče letenek a podobných věcí, zpátky. Bohužel přes veškeré úsilí se nám nedostalo ty dokumenty, které jsme potřebovali. My takže dostal s kým? Zjistili, jak je těžký vlastně dostat iránského sportovce k nám do České republiky a spojili jsme se s českým konzultátem v Teheránu a s nima společně jsme se snažili veškerým úsilím dostat Hulka právě k nám. Dokonce od nás týmu tam letěl člověk, který tam strávil s iránským Hulkem 3 dny. A pomohl veškeré věci s ním zařídit. To znamená všechny dokumenty, všechny potvrzení, všechno jsme zařídili. Kolem příjezdu bylo veškeré papírování, zařizování, vše bylo hotovo. Jediná věc, kterou měl iránský Hulk udělat, je donést dokumenty, donést pas a ten pas tam nechat. On to sice dodal, ale pak druhý den si pas vzal, tím pádem přišel o možnost v určitý době dostat vízum do České republiky.
celý to měl promyšlený a za nás můžu říct, že nás prostě podvedl a chtěl nás akorát okrát o peníze. Furt si žádal o nějaký zálohy, které jsme mu posílali, jsou to už peníze v řádkách 100 tisíců. Cože? Vidíte to, jo? Co tohle to vůbec má znamenat? Týpkovi prostě ani ho nezná. Je tamhle odněkať ty vole z prdele z Iránu. A týpci mu prostě pošlou prej. Já si myslím, že to tak nebude, ale v několika 100 tisících prostě peníze. Ty vole. Je to normální v dnešní době někomu poslat vole 100 000 a nevidět toho člověka? To už rovnou si mohl ty vole zvednout telefon nějakému týpkovi, který se tě snaží poskemovat v kryptu, třeba víš co je teďko moderní, to se teďko děje stále i mě. Volali, tak jsem jim řekl, že hele kámo, u mě nepochodíš a běž do píč. To jsem se tam mohl chytit já fajti, to normálně ty vole, taky bych tam potom nepřišel, kdybych mi třeba vyplás 200 litrů. To je tak smutný, ale zároveň úplně tak debil. Který doufám, že uvidíme zpátky. Ale nejde o ty peníze, jde o to, že... Nejde o ty peníze, OK. Takže vlastně tobě nejde o ty peníze, takže už si vem, že už nemáš moderátora, určitě z toho důvodu, že už vlastně ho nemáš jak zaplatit, protože chtěl třeba větší cash. Teď si vím, že jejich stránky webový, které nefungujou, platí si teda doménu, ale furt to nefunguje, takže tam už taky asi došel cash, to vám taky ještě potom ukážu. A teď vlastně iránský Hulk, ty vole, kámo, vy chcete ty vole prachy na zpátek, ale o to hlavně nejde. Prosím tě, neříkej, že o to nejde. Vždycky jde jenom o peníze. O nic jiného, už jsem to tady říkal několikrát dneska. My jsme vám něco slíbili. Jasně. My dokoupili lístky. Jasně. A my nemůžeme udělat teďka akci bez iránského Hulka, když to je ten hlavní tvář, vlastně Red Face 3. Není to hlavní tvář, já vnímám hlavní tvář v Red Face, Shopa Honza a ten druhý týdít. Jo, protože sorry, ale zapůsobilo to na mě tím, že jak tam Shopaholika Del právě pracuje, že jo, pro vás. Jinak bych to absolutně nesledoval. To si nalejme čistého vína. Já bych vůbec na Redface nekoukal, ale prostě, že tam je Shopaholik Shopaholik Adel, sorry, a je tam ty vole Shopa Honza. Shopa Honza, ty vole, to je tak skurná ty vole přes dívka. Prostě je tam kulas, ty vole. Nezajímavý, absolutně. A to je nějaký iránský Hulk, jako jako kdo? Já vůbec ani nevím, že tam někdo takový měl být, kámo. Proto jsme se rozhodli celý Red Face 3 posunout na rok 2024. Kdy? To se dozvíte v následujících týdnech na našich sociálních sítích. Veškeré vstupenky budeme vracet, takže o peníze nepřijdete. My vám děkujeme, že nám... Bez tak to dopadne tak, že vůbec nic jiného nebude. Já si myslím, že oni dostávají takovou bídu, že oni už absolutně totiž nevědí, co a jak mají dělat a prostě, hele, na to už na to nejsou prachy. Takhle si myslím, že to asi bude. Co je dobrý, takže jim teda vrátí všechny prachy těm lidem. Nechápu, kdo si na to koupil lístek. Jestli tady je někdo, kdo si koupil lístek na Red Face, pište to dolů do komentářů, protože nikoho takového neznám. Že nás podporujete, že jasně? Jste za námi v těch těžkých dobách. Jasně. Doufáme, že vám přineseme novou dimenzi sportovní zábavy i v roce 2024. Díky. Bráško, novou dimenzi, vole, co? To není zábava, to je utrpení. Ne, já to volejkoval, do pí... Tak ale hoši a holky, máme tady ještě prohlášení Red Face, Hulk opět nepřijede. Je to přímo na Instagramu Red Faceu, tady je tisková zpráva, jeden den, no, tady je hned komentář, ale tak hlavně, že máte šmucku Adélu a čulpa se kulase, true. Zrušte celou organizaci, totální amatérismus, který už není ani cringe, ale trapárna. Souhlasím, Tomáši, ano. Počkej, kvůli jedný předostlé slibotechně se ruší celý event, WTF. Jsou to amatéři a profesionálové, no a vy jste něco před amatéry, jen mě nenapadá, jak to pojme. Kámo, trošičku líp to napiš, ale souhlasím. Jejda, a za co si bez kulas udělá řidičák? Jo, no, bez kulka. Jo, no, trut. Absolutně nechápu, proč jakože se řidičák, kámo, teď oni hledají byt stále v centru Prahy. Co, proč, jak, nevím, ty vole, prostě finanční negramotnost, ale tak co. Klasika, kdo čekal, že přijede, je pěkně naivní. Nikdo, protože ani nikdo nevěděl, že tam bude, okej. Okay. No tak to vám to dá Adela výpověď, takhle to Honzíkovi zazdít. Hele, no, ty vole, jakože bída, ale tak si z toho furt dostává nějaký prachy, že jo. Adelka, tak je to v pohodě. Tak Melouni a Adele má povedlejšáku, no, jasně, no. Teď ať zvedne ruku ten, kdo to nečeká. Trů. Nic, ale přečteme se to tady trošičku jenom v rychlosti. Je nám líto, že musíme oznámit, že Sayat iránský Hulk Gharibi znovu nepřicestuje do Prahy. I když se to může zdát některým z vás očekávané, pro nás je toto zjištění velkým zklamáním. Víš co, jak to tam ještě rovnou napíšou, i když se to může zdát některým z vás očekávané. Jak to tam ještě napíšou, protože vědí, že jsou úplně totálně v prdi. Ty vole, to je nice. Prostě víš co, jako napíšou prohlášení, ale přitom tam napíšou, že jsou těžce v prdi. Byli jsme pevně přesvědčeni, že jsme vyvinuli maximální úsilí, aby se jeho návštěva v naší zemi uskutečnila. Kontaktovali jsme Sayada již před několika měsíci v dobré víře, podepsali s ním smlouvu a uhradili zálohu. Bylo nám slíbeno, že veškeré formality spojené s jeho příjezdem na Red Face 2 vyřídí jeho manažerský tým. Vždyť
oblasti sportovního managementu je to běžná praxe. Zaplatíte zálohu a očekáváte bezproblémový příjezd svého hosta. Jak již ale víte, těsně před odletem Hulk utrpěl zranění, kterému prý znemožnil cestu do Prahy. Jo, zranění, je mi to jasný, prostě sebere prachy a nazdar, vole. S pochopením jsme se snažili získat lékařské potvrzení, nejen kvůli fanouškům, ale také proto, abychom mohli získat zpět náklady na uhrazené letenky. Bohužel jsme se nikdy lékařského potvrzení nedočkali. Já nevím, co vám na to mám říct, prostě od začátku to je jenom čisto velký skem a problém je tam hlavně i v tom, že třeba Clash of the Stars, oni se prostě snaží jakoby ukázat i tu cestu toho bizáru, že prostě i díky tomu bizáru dokážou udělat prostě fighty, které jsou zajímavý a zajímají lidi. Ale tady, když to v Red Faceu, je vidět jenom ta vidina toho, že na tom vydělají prachy. Nic jiného a je jim úplně jedno, jaký to bude, jak to dopadne, ale prostě chtějí vidět jenom škváru. Nic jiného. Nebo aspoň takhle to vnímám já. Později jsme zjistili, jak náročný je vízový proces pro íránského sportovce přicházejícího do České republiky. Uvědomili jsme si, kolik dokumentů a potvrzení je pro toto povolení zapotřebí. Vzbudilo to naše podezření, když Sajat nepožadoval žádné dokumenty, že poprvé žádná žádost o vízu ani nebyla podána. Už to nebudu číst. Nebudu to číst, protože tohle to mi fakt stačilo, jestli chcete, stopněte si to, přečtěte si to, nebo běžte na jejich Instagram, ale tímto bych to určitě uzavřel, protože šaškárna. Ještě jednou tady dodám, nedokážeme si dnes představit, že po všem tom vynaloženém úsilí nakonec akci uspořádáme a její hlavní hvězdu nedoručíme. Hlavní hvězda, ty vole, nikdo to nečekal. Jsme celou situací opravdu velmi zklamáni a před další akcí musíme najít novou motivaci. Každopádně, hele, já už bych to ukončil, uvidíme, jestli Red Face 3 bude v roce 2020. Každopádně budu velmi moc rád, pokud mi dolů do komentářů napíšete váš názor, jak to vnímáte, jestli to bude, nebude, co si o to myslíte a já budu velmi moc rád, pokud mi tady zanecháte palec nahoru, do komentáře mi napíšete to, co jsem po vás chtěl, logicky, a necháte tady samozřejmě odběr dosáka pro další taková videa. Já jsem Abe, děkuju vám za vaši pozornost, mějte se hezky, ahoj.